37. kolo hokejové Tip Sport Extraligy a souboj mezi Libercem a Pardubicemi, tedy duel dvou týmů z té horní poloviny tabulky. Chystá se úvodní boli tohoto zápasu a za domácí už se tam šteluje Tomáš Filipy, na hosty Lukáš Sedlák. Nějak ještě posouval po prknech, kousal, Radil může pálit a dává gól, tak tohle liberečtí hrubě nezvládli, Radil tam dostal strašně moc prostoru i času. Filipy, rána z úhlu, Will hledá ten puk, který mezi tím spadl ze vzduchu, odkrytá branka, Filipy dává gól! Tak vůbec netušíme, kde hokejisté hledali ten kotouč, protože hned po té střele bylo jasné, že ten puk vyletěl vysoko nahoru. Ale jakoby se tam všichni shodli na tom, že musí být někde pod Romanem Willem. Sedlák dobře pozičně. Čerešňák. Čerešňák pálí a Pardubice vedou 2-1. Dlouhý. Tady je to pro Nedomlela, ale měl to trochu na backhand. Tak konec u Nedomlela pálí a vyrovnává na 2-2. Ta střela mírně připomínala ten úvodní pardubický gol Radila. Byl to měl daleko na střídačku, teď už naskočil Zohorna. Ale už jen pár sekund. Dobrá přihrávka, ještě Sedlák dává gol. Na kostce svítí 3,66 sekundy. Balinskis. A znovu a tentokrát je už úspěšná. Je to Flynn, kdo prostřelil vše, co stálo v cestě. Kousal. Ten puk se nepříjemně odrazil pro Liberecké. Je z toho rozhodující trefa. Pardubice využívají přesilovku, vedou 4-3, necelých 12 sekund před koncem třetí třetiny a ten puk snad šel od bránícího hráče. Liberec už nebude mít čas na odpověď na hození do středního pásma. Ještě Flynn, že by to stihl, ne. Hledal Frolíka, ale v dramatické koncovce tedy Pardubice vyválčili na libereckém ledě 3 body. A vítězí po výsledku 4-3.